byla to zábava. A užili jsme si to a i když jsme se připravovali den předem, tak si myslím, že to dopadlo. Já si myslím, že to bylo velice nervní z mý vlastní zkušenosti, protože jsem jako poprvý tady, tak a ještě k tomu jako jediný kluk z cukrářů, takže to bylo takový, ale dobrý, dobře, dopadlo to dobře. A to bylo to téma s tím lesem, že jste se teda jakoby rozhodli vlastně připravit? No, my jsme si připravili kládu, jelikož jsme počítali s tím, že ostatní budou mít jako pařezy, takže... Takové kulaté, tak jsme udělali něco originálního. Dort je jakoby sočená jako roláda, je to obyčejný světlý piškot s těžkou karamelovou hmotou, potom je to potřený ganáží, potom je tam tak jako trochu nalepená, ulámaná čokoláda, která je potřená také ganáší a štětcem. Houby a šnek jsou z fondánové hmoty a ovoce je čerstvé. Potom tady ten mech, to je vlastně taková pečená buchta v mikrovlnce, která byla obarvená zelenou, karamelem a čokoládovou ganáší.